postavu jsem zakotvil do této básně. Jmenuje se Král. Schválně tady z politiku by prošel touhletou klíčovou dírkou, to mě fakt zajímalo. Kde jsi? Ty, jehož upřímná ústa pravdivě mluví, anebo mlčí. Ty, který s námi hodláš zůstat, i když nás odpíčí smečka vlčí. Kde jsi ty, jehož dlaně tvoří, umějí na zem snášet zámky vzdušné. Ty, jehož srdce k nám láskou hoří, který nás přeneseš přes časy krušné. Kde jsi ty, srdce spravedlivé, jenž právo nestaví nad rozum prostý. Ty, který moudře srovnáš křivé a pozveš do domu dobré hosty. Ty jsi můj král a já poklekám. Kde jsi ty, duchu velkolepý, který nás povznese k velkým činům? Ty, kdo tu jednou zlepí stepy a pak se nepřidá k temným stínům. Ty, jehož slzy z našich utrpení kanou, ty, kdo nás ochráníš srdcem i mečem, ty, kdo nás provedeš slavobránou, obrníš naše duše proti zlým řečem. Kde jsi ty, kdo zas všem našim mužům bude stát za to, aby svůj život dali? Koho já chci následovat, dokud můžu cestou k naději? Kde jsi můj králi? To ty jsi můj král a já poklekám.